Dobrý den, jmenuji se Pavel Kotyza a v projektu Nosím vaše triko představuji různé služby, nabídky a produkty českých firem. Dneska tady mám něco pro všechny, kteří chtějí vařit zdravě a bez lepku. Pokud doma vaříte bezlepkové recepty, pak se určitě podívejte na zdravěhravě.cz, což je informační server, kde lidé sdílejí mezi sebou zajímavé tipy na ty nejlepší recepty bez lepku. Najdete tam také mnoho informací o atopických ekzémech a celiakii. Pokud máte doma nějaký zajímavý recept, podělte se o něj s ostatními na zdravěhravě.cz a začněte vařit skvělé recepty i bez lepku. To, že nesmíte lepek, vám přece nemůže zkazit chuť. Mějte se skvěle a já jdu vařit. No, my se jdeme pustit na tu pizzu, co jsme tam dneska našli.